Krásné ráno, vážení přátelé, a doufám, že jste stali pravou nohou, ale jak mi tady správně podotkl člen čtvrtého odboje, tak kupředu levá a že budete mít úspěšný start do nového dne a celý den, že bude pro vás úspěšný a zdárný. Každopádně pojďme na oblíbený ranní přehled zpráv. Já teda musím říct, že já začnu zprávou, kterou jsem si ani v podstatě nemusel kopírovat, a to byla včerejší prezidentská superdebata. Bylo něco strašného. To je tak nedůstojný, ta volba, že i toho největšího optimistu to včera muselo naprosto znechutit. Marek Hilšer, ten teda odešel, ten se neúčastnil té debaty vůbec a myslím si, že to odůvodnil celkem opodstatněně, i když teda ne, že by vstoupil v mých očích a šel bych ho volit, to ne, ale hrůza prostě, co se tam děje, jako, tak buď to jsou rovné podmínky pro všechny, anebo nejsou, tak to nejde zvát jenom někoho podle nějakých preferencí. Takhle to bylo i s Milošem Zemanem v první volbě v roce 2013, jak to pak dopadlo, tak všichni víme. A to, co předvedl generál Pavel a profesorka Nerudová vůči inženýru Babišovi, tak o tom snad se nemá smysl ani bavit. Takhle to podle mě nemá vypadat. Něco jiného je ostrá kampaň a ostrá diskuse, která je podložená něčím a má to nějakou hlavu a patu a, jak by řekl generál Pavel, taky štábní kulturu, ale tohle to s tím nemá nic společného. Tady se prostě máme bavit o nějakých vizích, o tom, kam ten prezident či prezidentka chtějí směřovat. Co o nich víme, je to, že jak generál Pavel, tak Nerudová jsou v podstatě nominanti pětikoalice a přiznali, že pětikoalici volili. Takže přátelé, ten dnešní volební den já vynechám, půjdu volit až zítra, protože zítra už se těžko něco udělá s plombou a mám s tím zkušenosti neblahé. Dokonce jednou jsem se soudil před asi 12 nebo 13 lety, protože jsem měl pocit, že ty volby tam neprobíhaly úplně korektně. No, jdeme na to, přátelé. Rusko letos bude přicházet o 200 miliard korun měsíčně jen kvůli zastropování cen ropy a ropných produktů v režii Západu. Už v prosinci přitom měl Kreml historicky nejhlubší rozpočtový schodek. Tak, ono totiž jde o to, že to je jedna strana mince a je pravda, že ten schodek je někde kolem 1 bilionu na přepočet, což není zrovna málo. Na druhou stranu, když se podíváme na ty ostatní ukazatele, tak čekal Západ, že se ruská ekonomika zhroutí do 1 měsíce. Bylo nám to tak tvrzeno. Vzpomínáte si to, když na přelomu února a března roku 2022, už to bude rok brzy, od eskalace konfliktu a vpádu ruských vojsk na Ukrajinu, tak nám tvrdili, že do měsíce končí. Nestalo se. Když si vzpomenu, jakou měli úrokovou sazbu v té době, jakou mají dneska, jaká byla inflace, jaká je dneska, jaký je předpoklad, tak já vám řeknu jenom jednu jedinou věc. Stačí, aby Rusové řekli, že za ropu po moři, která je teď momentálně historicky nejníž, co vůbec pamatuji, to znamená $50 za barel, proti tomu ten demokratický evropský Brent je $82, stačí, aby řekl, že chtějí platit zlatem. A v tu chvíli se tady to celý zhroutí jako domeček z karet. Protože Čína bude ráda platit zlatem, Indie bude také ráda platit zlatem a v tu chvíli se jim tady to celé zhroutí z toho důvodu, že vystřelí to zlato na $3600 za trojskou unci, což je 31,1 gramu. Jenom pro vaši představu, teď se pohybuje kolem nebo před $1900 za trojskou unci, takže je to v podstatě dvojnásobek, protože budou chtít 2 gramy za barel. Tak uvidíme, jak to dopadne celé. Já už jsem takový obezřetný a opatrný, nikdo z nás nemáme křišťálovou kouli. Češi spoří, ale peníze se jim vypařují. Inflace z nich ukrojila už přes 500 milionů korun. Ano, je to tak. Češi jsou velmi konzervativní, ultrakonzervativní. Někdo by mohl říct finančně negramotní, to je asi jako bližší. A v podstatě spoří na účtech, které jsou úplně k ničemu a ta inflace jim to žere. To znamená, skutečně potřeba, pokud máte zbytné peníze, takových lidí zase není mnoho,
tak je potřeba je investovat a diverzifikovat, rozdělit si ta rizika. To je věc, kterou dělám každý den. I dneska tomu nebude jinak a jedu do Prahy za klienty, takže už se na vás moc těším. Další zpráva. Rusko se brzy pokusí o poslední zoufalý útok. Pro Putina možná fatální. Rusko možná brzy obnoví svou ofenzivu na Ukrajině a pokusí se o zásadní průlom. Jak řekl v rozstřelu vojenský a bezpečnostní analytik Lukáš Wissinger, vyloučen není ani útok na Kyjev. No, já jenom řeknu to, že se soustředují vojska u běloruských nebo bělorusko-ukrajinských hranic, abych byl přesný, a vypadá to, že ten útok půjde z Běloruska. Ten útok, který teď vedou Wagnerovci, tak je úspěšný, to už přiznávají všichni. A když jsem viděl poslední video branců na Ukrajině, tak nezlobte se na mě, ale ty kluci to byly děti. Takže to je velmi podobné tomu, co bylo například v Hitlerjugend ke konci války, kdy do v podstatě SS divize Hitlerjugend, do granátnické divize, šli děti, kterým bylo 14-15 let. Je to smutný, je to hrozný, blbě se mi o tom mluví. Číňané představili prvního naklonovaného koně. No tak vidíte, tak Čína už je dopředu s těmi technologiemi, jak se vždycky všichni vysmívali Číně, jak Čína nemá tamhle to a tady to, a oni jsou to vlastně chudáci, protože tam u nich akorát ten Mao Tse-tung měl tu jednu kapsu a oni nemají žádnou a tak. Tak ta situace dneska je naprosto někde jinde. Čína technologicky úplně drtí třeba odvětví dronů, letectví, tam je to úplně prostě tak markantní, že v podstatě si nikdo jiný neškrtne, absolutní dominanta. Když přeskočím teďko a podívám se na zprávy ohledně, určitě to tady někde mám schovaný, ohledně Volkswagenu, mám to tady, odbyt koncernu Volkswagen se dál propadá, tak musím říct, že když jsem to tady propočítával, tak za to čtvrtletí to kleslo o 7%, to je na nějakých 8,3 miliony vozů a jako vůbec to nevypadá dobře a Škodovka bude taky propouštět třeba, jo. Takže ta Čína velmi konkuruje, ta vozidla už dávno nejsou jako u Flintstoneů a ta kvalita jich jde taky vysoce nahoru, takže už to není jako ty čínský šmejdi a tak, jak jsme si z toho vždycky dělali legraci, made in China. Dneska skutečně oni mají v mnohem prim, takže uvidíme, jak tady to celé dopadne. Představte si, že stát ani na pátý pokus, já jsem tady o tom hovořil asi před 14 dny, ani na pátý pokus státu nevyšel nákup, nedaří se koupit nouzové zásoby ropy. Je tam tender, myslím, do 52 milionů dolarů a nikdo se do něj nepřihlásil. Většina skapalněného LNG ze zámoří stále směřuje do Evropy, když zásobníky jsou plné zhruba z 80%. To je rejže pro státy, ty se mají kurník. Tisíce ruských vojáků v Bělorusku, tak o tom už jsem hovořil. Rusko na cestě ke kolapsu, to já už se tomu opravdu musím smát, protože to nám říkají pořád, to už je takový evergreen. A ministr Síkela, ten je opravdu skvělý, ceny plynu i elektřiny míří dolů, ano, spotové ceny se vyplatí. Jinak chystané změny DPH zdraží vodu a léky a zvýší zisky obchodním řetězcům, korporacím ještě více než předtím. Budou nejspíše maskovaným zvýšeným daně občanům, ano, v rozporu se sliby vládních stran. Naprosto souhlasím, takhle to je. Přátelé, držme si palce. Tento víkend rozhodne o tom, kdo půjde do druhého kola. Volme trošku více rozumem než srdcem v tomto případě a budeme věřit, že se to povede. Přátelé, mějte se krásně, ať se vám daří, ať máte úspěšný den. Na viděnou.